Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a určitě jste si už všimli, že je aktualizace koní a je to teda na internetu a jsou přidaní koně a jsou ve Fort Pintě, ve Firgroove a u Marleyho. A to je myslím, že úplně všechno, kde jsou, všude. Takže tady je první kůň a tady je teda takovýhle a Anna říká, že, nebo Rachel, říká, že jsou strašně rychlí, já teda fakt nevím, ale jako staty mají docela fajn a jsou roztomilý. A když se postaví, tak mají úplně hezkou animaci. Já vám nakonec dám, jak to všechno vypadá. A tak, teď pojedeme k Marleymu. Na farmu. Steve's Farm. Tak, sice jsem řekla, že pojedeme k Marleymu, ale tam není bohužel trajektil. Ale on je to jenom kousek, takže tam rychle dojedeme. A snad ve Firgroove a to je úplně snad všechno, alebo je snad ještě ve Veledole. Takže já než tam dojdu, tak to střihnu. Dobře, takže jsem tady a máme tu nového koně, je to takovýhle černý a oni mají hrozně takový hezký očíčka. Já prostě nemůžu a možná, že si i nějakého koupím, protože on je fakt roztomilý, jo. Takže já nevím, a je rychlej. Takže asi bude těžší vyhrát na šampionech. Takže já se zatím přemístím k dalšímu koni a uvidíme se tam. Takže jsem tady u toho posledního koně a ten je fakt nádherný. A si to můžete prohlídnout, všichni jsou za 890 cc. A nyní se půjdeme podívat k testům, k těmto koním, protože Anna je tu zde, že jo, pozdrav. Ahoj. A mají třeba jiný zvedání na nohou, nebo například můžou pásce na pastvině nebo tak, anebo do vody. Takže já vám teda teď ukážu, jak to teda vypadá. Takže teď nám Anna ukáže, jak stojí na těch nohou. Takhle. Stojí tak jako zajímavě, zkus slíst toho koně. Nevím, jestli to, aby se pásovníka půjde, protože říká se přes hlukou pásu, no? Jo, pásu se. Ne, já to nevidím. Ne, bohužel, takže bohužel to neuvidíme, já si toho koně fakt jako takhle rychle kupovat nebudu, takže to se omlouvám, jo, už se páse, dobrý, takže hráči to vidí, jenom to asi chvilku trvá, a myslím si, že ty koně jsou fakt hezcí, a že možná si nějakýho pořídím, a fakt jsou podle mě jako, teda, Rachel říkala, že jsou rychlí, že třeba jela trek a pokořila to o 20 sekund rychleji a to je na level 2 jenom. To měla level 1. I, dobrý. Podle mě připadají, že mají i lepší jako grafiku a takový ty jako animace různý. Že mají takový jako to, že když já třeba slezu takhle z buildingy, tak si to sedlo tak nehejbe a když teď Rachel z něho sleze. To dávám. Tak si hejbe takhle to sedno. Sedlo. To jsem si nevšimla. Já jo. Právě jsem na to koukala. No a tohle teda bude s aktualizací všechno. Moment. Ještě je tam jedna věc a to, že Velikonoce pokračují a psali tam, že máme mít šťastný hledání pro další vajíčka a že si máme jít pro expy a různý dárky a tohle je fakt už jenom všechno, já jsem na to úplně zapomněla a já si letím dělat úkoly, takže čau!